Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Prohlížím první číselnou osu a vidím 10 a ještě 4 k tomu, takže vidím 14 červených kuliček a k tomu ještě. 1, 2, 3 modré a asi chceme vypočítat, kolik je jich dohromady. 14 plus 3. Je to skoro jasné, tady je výsledek, ale já při úvaze bych se docela rád vrátil ještě o desítku zpátky. Do příkladu 4 plus 3. 4 plus 3. Tady to máme také. Rovná se 7. Tady už nemáme jenom 4, ale máme tady o tuhle desítku více, takže tady je 14 plus 3. No a samozřejmě, že se to nerovná těch 7, protože bychom zapomněli na těchhle 10. Takže 14 plus 3 rovná se 17. Rovná se 17. Tak, jdeme dál. 24 plus 3. Já tady znovu vidím příklad 4 plus 3. Vidíte ho také? On se nám tady znovu v té třetí desítce odehrává. Ale máme tady ještě navíc dvě kompletní desítky. Takže je tady 24 plus 3, čili výsledek je 27. No a vidíte to, tady je znovu příklad 4 plus 3. Odehrává se nám ve čtvrté desítce, ale máme tady ještě k tomu těch 30. Takže 34 plus 3 rovná se 37. Já si myslím, že to je jednoduché k pochopení, čili bychom si to mohli trochu procvičit na číselné ose. 22 plus 2, takže 22, první sčítanec, 1, 2 rovná se 24. Tak já budu takhle zadávat příklady a zkoušejte je počítat rychleji než já to tady odklikám. 22 plus 7, 2 plus 7 je 9, takže by to mělo být 29. Výborně. Kdo byl rychlejší? Paráda. Aspoň někdo. 34 plus 4. Tak, je tady 34, jo, tady. 34, houby, teď mě to 33 plus 4, tak vy už máte určitě výsledek. Teď jsem se tam zamotal. 23 plus 3, 26, 2 plus 1, takhle lehký příklad. No, ale někdy dá také problém, rovná se 3. 23 plus 5, 28. A ještě 36 plus 2, 38. Tak pro cvičení nám nyní stačí. Vy dodělejte první cvičení a když vám zbude trošku času, tak se můžete vrátit i k této procvičovací úloze.